Čau, vítejte u dalšího videa a dneska vám si ukážeme, jak si stáhnout jakoukoliv hru, ale já jsem dnes vybral do startního se to tu jednou stahuje. Ještě jednou, tady se mi to stahuje. Tak. Se omlouvám za ty lagy, jenže mě to vůbec nejde, mám hrozně pomalý počítač. Jo. Takže tady Don't Starve jakýkoliv exe, ale doporučuji sáhnout ten installer July. Ten má ten 263 bajtů, ale je to jedno. A navíc omlouvám se za ten hlas, to nějaký pobytý mikrofon, takže nevím, jaký mám hlas. Ve skutečnosti je mi 13, ale no, Ježiši Kriste. Tak tady jednoduše upíšete kód, dáte start, jelikož mě už se to stahuje, tak to nebávat, dám zavřít. A to je pro dnešní díl vše. Já se s vámi loučím, čau.